Na Poslech.cz jako partner ceny Audiokniha roku 2019 představuje nominace v kategorii Nejlepší audiokniha jednohlasá četba. Článku na Naposlech.cz si můžete poslechnout ukázku z každé z nich. Eleanor není hrdinkou v pravém slova smyslu. Její neschopnost navázat kontakt s ostatními lidmi a dodržovat sociální konvence či běžné společenské rituály zničiní napůl komickou, napůl tragickou postavu. Románovou prvotinu Gail Hannimanové Eleanor se má vážně skvěle, označovanou za literární senzaci pro všechny asociály, vydal ve zvukové podobě Plus ve skupině Albatros Media v podání Petry Špalkové. Vzpomínkové vyprávění Marcela Pagnola, jak voní tymián, vtáhne posluchače do kraje francouzské Provence, bujné a překrásné přírody, kde pod jižním sluncem kvete levandule a tymián dorůstá do výšky člověka. Pagnol sepsal své vzpomínky po 60. Přesto se dokázal podívat na svět očima chlapce, který i obyčejné věci vnímá jako vzácné a neopakovatelné okamžiky. Audioknihu v interpretaci Vladislava Beneše vydává Voxy. Serotonin patří k titulům, které se díky promyšlenému převedení do zvukové podoby staly zábavnějšími a přístupnějšími. Audioknižní tým vystavil mezi žlučovitého autora a publikum interpretační zeď, díky které i po doposlouchání zůstanou světu barvy, píše se v recenzi audioknihy. Četba posledního románu Michela Uelbeka Serotonin vychází v podání Otakara Brouska mladšího u vydavatelství One Hot Book. Na pozadí pátrání po zmizelém synovi své kolegyně zaznamenává vědkyně z Ústavu mezioborových studií člověka, třicátnice Ada Sabová, zdánlivé nahodilosti, za nimiž tuší zákonitost a provázanost. Pro všechny tyto jevy hledá zastřešující definici, svou teorii podivnosti, zjišťuje ale, že nekonečnou spletitost světa rozumem neuchopí. Audioknižní podobu románu Teorie podivnosti Pavly Horákové čte Jitka Ješková, vydává One Hot Book. Píše se rok 1941. Lině je 15 let a těší se, že po prázdninách půjde na uměleckou školu. Ale jednoho večera k ním domů vrazí sovětská tajná policie a společně s její matkou a malým bráškou ji odvlečou pryč. Čeká je deportace do pracovních táborů na Sibiři. Tak otvírá americká autorka s litevskými předky Ruta Sepetisová román V šedých tónech, který ve zvukové podobě v interpretaci Marie Štípkové vydalo nakladatelství Kůbů, člen rodiny Albatros Media. To byly nominace v kategorii Nejlepší audiokniha jednohlasá četba ceny Audiokniha roku 2019.